všetci smutečnosti, co jste se zde zhromáždili, že v tento těžký chřipkovým období. Naša tetička Masa na to doplatila a odešla na onen svět. Dřív, než začne nad jejím koncem rozjímat, žádám vás, abyste moc neposmrkovali a žádnou chřipko tak nerozšiřovali. Než se s Basou rozloučíme, tak se s Nečem seznámíme. Jaká je v protivanově tradica, musíme říct, chtíca, nechtíca, že zloději pořád stejné nápad mají a před měsíčkom obchod vykrádají. Sotva se pan farář zbodil, divil se, co kdo mohl na autě spodil. Hledal, pátral, netošel, kdo zas zákon porošel. A divil se ještě víc, kdež na posteli s vode bele pryč. To už byla vážná věc. Policajtům volal hned. Nezapomeňme se napít. Co se stalo, kochařka? Co se stalo, kochařkám ve škole? Dnes už všetci víme, pokradené byly během necelé hodiny. Neznámá náštěva se stavila a peněženke jim zbalila. Dokladehe peníze, byly z toho jenom potíže. Na obecním hořadě, že jo, si jak na hradě. Děvčata se hosmívajo, jaké život s Karlem majo. S ním však nejsou žádný žerte, kdež má v sobě všecké čerte. Také v knihově byla změna, na starost jo má druhá žena. A co nás trápí velice, te naše tmavý holece. Nezapomeňme se napít. Sčítání ledo nebude v klidu. Pošťačke se prohnou v pase, taške budou těžký jak to prase. A ještě je to správná věc, nedovíme se to přec. Letos bévá náledí jak ta kráva. To je pro všecké tvá zpráva. Silničáře nestíhajou, pak na náměstí auto nabórajou. Jeden mladík náledí netošel a holepové auto na střecho otočel. Které hospody tady máme, co jste, ale ho děláme. Kde si v každé čtvrtko dáme, na opi, co si zaděláme. Naše milá Alfa, to je chlapuráj, kdež se na Vánoce kuličníkové kudavirá. Luboš je jako hospodské skvělé. Nepošli nás nikdá do... Nezapomeňme se napít. Je to velká paráda, kdež turistické oddíl pochod pořádá. My jsme byli, běžte také, budou se vám zvedat tlaky.
párky slivka, ty opatří. Šlapali jsme jak ti bráši. Nezapomeňte se napít. V hasičském domě tam není nic pro mě. Tři prasata porazily, pro lidi však nestačily, nedělí tém horazily. Ten, kdo si chtěl nakoupit doma, Tondovi musel zabloudit. A byla tam drahá. V hotelí si napravujo svoje plutínky. Všede čtvrtky mají volný. Pro svý chlapy jsou povolný. A co v pátek? Yoga není pro ženský žádný svátek. V sobotu si teniské obojou a těšijo se, jak si na zumbě zaskákajo. V nedělo se chlapi majo, kdež jim ženský oběd dajo. Nezapomeňme se napít. Vůbec si nestěžuje. Každé se diví, kdože tady dneska sedí. Kdo pak to je? Ale Bohuš Málku zde tam, co je. Dvakrát se nám pomlouvil, dnes se zase dostavil. Hasiči! Dnes još je toho ale dost. Ho vidíme, co nám přenese ten příští rok. Teď se trochu napijem, ať se toho dožejeme. Ale ještě, než šipka maso zbolala, pár poznatků nám zde nechala. No, a my vám je teď nabízíme. Proč blondýnka nechodí do supermarketu? Protože na dveřích je nápis Táhnite k sobě.